Práčů byla postavena, začata z výroby 1947, v 53. byla dokončena výroba pod elektrárnu spadá přehrada Cihanovice, železodobě Hrtonový potrubí sem, který je asi 3 km, 200 metrů tadyhle věží, vyrovnávací věž patří k tomu a tady je tady 110 metrů po celou potrubí sem dolů. Takže to je přehrada Cihanovská, potrubí, věž vyrovnávací, tady elektrárna a pak ještě dílo, tohle ta retenční nádrž, jako, která je tak, to je všechno jedno vodní dílo Křižanovice. Bylo to postavené v tom 53.